Last weekend, do do do, ch do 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 do, ch do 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 do, ch do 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 do, do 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 do, ch do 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 do, ch pusa tě láká, skoč mi na čupáka, pusa tě láká, do do ch do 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 ch do do ch to rozbal to. Počkej, co mám rozbal nějaký dárek? Rozbal to ten tanec. Jej, pojď. Duduč, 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 pusa tě láká, pusa tě láká, jsem DJ, nevím jak se jmenoval, a DJ Robertek, pusa tě láká. Čusty, já s tom dalším hře a tentokrát tady máme další díl z Jerry Craftu, zase s Ryderem a Nerem. Nazdarek, zdarek! Tě péro, zdraví tě Nero! Nero má prostě chuť si furt střelit, že jo? No. Ne, to prostě nejde, tohoto. No a my jako, hodně lidí se nás ptalo, že proč jsme z tohohle serveru netočili prostě další díl, no a proto je jaksi tím, že prostě na tom serveru už ta minihra tam dávno nebyla, já jsem to teďko před nedávnem objevil na jiným, no tak jdeme druhý díl, no. Jdeme na to. Já mám ještě ten token, teda vy máte, co máte za zbraně? Já mám, prosím tě, asoutku. Já prokovnice. A tak teďka to zkusím štěstí já, jo? Kuky, to... nějaký shit dostane, kuky, hele. Mm-hmm. Jo, no to je jak v CS-ku, jo? No. Tak roluje. Tak když otvíráš nějakou caseu. Ty má jenom jednu ruku? Je bez ručák, ne? Co máš? Nějakou brokovnici. Jo, jak já, kámo, dělám. Ne, ty máš lepší. Já vím. Já si dělám srandu, já mám lepší, vole. No dobrý, jdeme. No, počkej, a co? Ještě byste si mohli, nevím, jako jestli chcete si koupit nějaký to, věci. Já asi nic koupovat nebudu, protože tady budeš mít zase takový ty looty a takovýhle. No, to je pravda, no. A ještě možná bych chtěl bych říct, že vlastně tady máte i nový věci, což na tamtom serveru nebylo, jakože tady třeba máte level upování a podobně prostě. A nebo třeba prostě malej ty tam myslím, že byly, že jste mohli nějak kupovat. A pak tady máte alianci, jakože můžete být Jedi nebo Sith, to se na to hodně zvědavejte. A nebo ještě s tím jetpackem, ne? To, ale tady jsou nějaký ty penízky už. To už prostě peníze YouTube money. A my jsme o nějakého týpka ještě dostali chleba. Ježiště Maria! Ta bomba tak vypoukla! To bylo? Pozor, se váma je, on tam je! Pojďte dovnitř! Vystřelím! No to kostí uši! Pravím. Ono došel. Ježišmarja. Jo, on zmizel. Jdu tak do baráku. Harry. Jdu do baráku. O, co to je? Hoši, mám další zbraň pro rokovníku. Je taky, nějakou Warstaker. Já mám další shotgunku. Hnedka, ty. On střílí furt. Za něj. Kde? Nahoře. On je furt nahoře. Ježišmarja, mi to dává dozadu, když střílím. Rychle! Já jsem ho trefil. Tak jdeme do dalšího. Já mám zaměřovací. Ou, já mám sniperku. Cílej! A protection. Trefil jsem ho. Já nemůžu střílet. Lepší. Počkej, tady tu sniperkou, kámo, já ho podívám. Já nemám tu hřiž, Maria. What? Já se ve tmě. Rychle, já se ve tmě. Ne! Kde po mě? Ne, jo, ty jsi střílel po mě. Jaký hacker. Hele, jak se přebíjí? Kvěčkem. Já myslím, že ťuknu tím, ne? Já nevím, kvěčkem, nebo já fakt nevím už. Ale to kostí. Ježišmarja, já bych to viděl, to, že budu asi zdrhat. Já bych to taky tak viděl, no, kaš na to. Jdem teda ven, nebo já nevím. Ouu. Ouu. Ježiš, je kanion. Je. Tam je auto, tam je. Pozor! Já těžší! Ježišmarja! Pomoc! Ty vole, hele, to je? Ty nějaký donátor, že jo, protože má ten jetpack. Hoši, já jsem zemřel. Do něj! Dám nápoje. Nemůžeš ani bouchat do něj! Jo. What the fuck? What the fuck? Co jede? Kámo, pojď. Musíme zrát. Kde seš, Ryderé? No, já jsem na spawnu, už zase přebíhám tu čáru. Jdem tam, jde tam. Já běžím zase do těch čestů, jak jsme tam byli. Jo, my se tomu vedali. Já vím. Jo, on běží. Ne, co to je? Já se mu postavím. Co to je? Jdu rukou. What the fuck? Ježišmarja, vězni. Mám ruku. Počkej, já. Jdu po mně. On odletěl. Co to? Ale to je
To nechápu, prostě, že on má takovýhle ty schopnosti donátorský, to nechceš. To je věci, když tak nějaké. Já mám taky nějakou zbraň. Něco mám. Tam jdu. Okay, tak. Jdem, rychle. Chytej. O, dobrý, aha, tak. Dobře. Tak jo. Redry, kde? Já jsem tam u těch čestek, jak jsme vybírali. OK. Tak tady je tady ještě jedna jakoby ta místnost. Ty krása. To nechápu, prostě hned po nás hned, nevíš co, prostě je úplně nováčci a pak jojo. Ježišme. Jo, tady je furt, okej, tak. Počkej, my jsme v party? My jsme v party, Ryder je v party? Ty nejsi v party? Ne, nejsem. Já nevím, co to je sakra, počkej, party. Ježišpada, party, Ryder, rychle. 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 Vy byste mě asi nedali do party, já jsem byl přece pryč. Já jsem nebyl vlastně na Jedi Craftu. No jasný. Kámo, radši zhrábe, pojďte tudy. Jo. Rychle pryč. On by dal bleskem. Rychle pryč. Běžíme pryč. Vzal mi přes půlku hápek, on si s náma hraje, bych řekl. No, to je nějaký blázen. To je nějaký sol, kámo. Jdem rychle dovnitř. My jsme v sol, kámo. Jo, on levituju. Okej, tak to ještě. To ne. Já mám dvě srdíčka, běžím. Rychle, ježišmarja. Jo. Tak. Oh my god. Tak ten mě jak zas, ty vole. Já běžím. Vendali, ty jsi ho odpálil, nebo what no, the fuck? No, trošku. Ej, co tady je? Ježišmarja, takhle nemůžeme sakra hrát, bože. Nějaký fighter. Jo, zase že jo. Jaký ty ve. Cucák prostě. já do ní bouchám. Ahoj. Já tu vybírám čestky. No, je po mně, že jo. Hej, tak doma sejdeme se na tom spawnu a jdem někam jinam, protože jo. To má smysl, ty jo. Okej, já už mám zase 577 many, že jo, měl jsem tisícovku. No. Ale už čekám, tam asi... Můžu si takhle vždycky vyhlídnou a pak jenom z toho sbírej many, že jo. Já jsem přežil hoši. Tak pojď na ten spawn, kámo. A Nero se tady pokouší nahoru. Ty vole, jaký tady jsou. Jo no. To je zase on! Mám pilulku a zbraň a... Vás taky stejku! No, kámo, jde zase on, jo, že jo? Jaký ten cooler boy, to je on. Musíme mu zdrhnout. Hele, oni ho zabíjej. Jo, Ryder, já nevím, kde půjdem. Jo, no mi tady někdo šavlí, pomoct! Jdeme, pojďte, ježiš, já hořím. Ryder, chytej, nebo potom vám dám. Pojďte, rychle pryč! Ještě. Rychle, než na to se chytí ten... Zdrejte! Ježišmarja! Jde po nás, doufám, tohle. Musíme co nejdál. Ježiš, já slyším dány. Já no, kdo? Nevím. Nice, mám kulomet. To je Ryder, aha. Já si říkám. Tady máte jeden. Jo, stejky, nice. A tady máte ještě tak legíny. Vemte si někdo. Jo, já mám. Já nemám ty stejky, on mi je Ryder všechny vyčořil. To nevadí, venu. Tak jdem. Rychle pryč. Já nemám žádnou... tam má ještě čestá, pojďte. Rychle. A dvě tady jsou, počkej. To je nějaký... Mám nějakou zbraň zase. Banknout! Jak ho zastřelil? Nechtěně. Ne, mám chuť vystřelit. Já mám nějakou zaměřovací. Já mám nějakou pistolku, no. Tak kudy jdem? Laser. Dostal jsem 4. Absolutně nevím, jak se střílí s těma zaměřovacíma zbraněma. Myslím, že pravím. A pak nějak... Hele, tam nějaká vězdička. No pravím si to přiblížím, ale pak nevím, jak vystřelit. Já nevím, to. A měli bychom se prostě nějak napakovat, prostě a pak po všech střílech. Pak je vyřadný. To bude... Úplně pořádný Jediové budeme. Já tomu věřím. Co mám tady? Je tu něco? Ha, čisto. Leder bodky. Nepotřebuju. Ryder, dá. Golden bodky. Já mám golden, no. Jo, tam někdo je, bacha. Ale no tak, ne, nech ho, tak okay. Jdem po něm, pojď, jdem po něm. On má věci, já bych vybral. Jdem po něm, pojď. Sjeďte do něj, já nemám čím. Odpálím tě. Já do něj rukou, pojďte. Co to? Ježiš, bacha, vedali. Ne, já ho zabil, ne. Ale kámo, já mám jeden plus jedna dark point, já jsem na dark side! Já jsem dark side. Já jsem Sith, protože jsem ho zabil.
Já díky moc tady za artboard, někdo mi ho tady dal. Nebo spíš někdo ho dal někomu jinému a já jsem ho vyčořil. Ale ti to jakoby napsal do chatu? No, nemám mám plus. Ježiš Maria, ty vole! Co? On je tady za náma, zase ten týpek. Jako fakt. To je jinačí, to je jiný týpek. No zase nějaký silnej ale. Jo, nějaký gamuraj. Gamuraj? Já mám plus jedna dark side, takže ne, nice. Ne, kosím to do něj. Mám zbraň, já jsem utekl. Kam tu utek? Já jsem utek pryč. Jo, úplně s ním jedu, ne, a ty mi utečeš. Dali se, Nero. Čo, mám golden zbraň. Tak budeš muset do něj nějak jít, já ne. Mám tam jít za vám, nebo jak? Jo, můžu. Nebo se sejdem někde, nebo tak já nevím. Tak jo, asi jo. Půjdeme tam nějak rejdrem. My jsme tady u nějaký lodi. Půjdeme ho zabít. Já nevím, hele, já tam se dostanem. Nebo taková co akce, taková akce tam, ne? Jo. Sneaky, sneaky, pojď. On je tam, on dochází. On je pryč. Ne, já bych do něj nešel. Pojď po něm, pojď po něm. Tak jo. Neboj se ho. Tady je auto. Odjedem. Tak ne, pojď do něj, rychle. Kusím. On došel, on šel do vrát. Tak jo. Jsi špare. Tak jo. A když vy jste u těch lidí? Počkej, přestřelky! Zemři! Umři už! Ne, jo, zemři! Ježí, bacha, zdrhej! Co? Zdrhej! Máte ty věci! Já jsem mrtvej. Já mám všechny věci. Počkej, já tam jdu, kde jste? Vrátě tu nějak, já mám všechny věci. Počkej, někdo mi píše, že to je skvěle, nevím kdo. Já mám takových věcí, ty vogo. Kde jste? Já tady jsem. A, počkej, Nero. Jo, jo, tady jsem. Je, to seš ty, Vendali? Ne, to je někdo, jaký dinosaurus! Ježišmarja! Bacha. Pryč, to, já běžíme pryč. Zdravý pryč, kámo, pojď, tě tady jsou věci. Tam jsou ty věci raiderové, no některé, já se na všechny nepobral. Nechci vylézt a nemůžu. To vem a pojď to, ne, běžíme. Počkej, on zmizel, ne, nezmizel. Dobrý, rychle, pryč. Raider, běží nějak, kde jsme, nebo nějak tak? No, běžím doleva, jako by, když jsem teďka vyšel okay. Z toho. Mám jako pistolku, počkej, Riot Machine, už do? Někdo po mě střílí. Jo, tak to, on běží furt za náma, Vendali. Jak můžu reloadovat, já nemám munici. Ježišmarja, on je furt po nás. Jo, tak to je v pytli, protože já... Pojď, musíme tudy. Jo, hoši, já mám pro... Já jsem mrtvej. Vážně. Jo. Ježiši Kriste. Někdo furt pro nás sleduje. No, nás taky, že jo? Bíš furt? Ne, on už, okay. Už tady není. Kdo mý? Jenom za Raiderem asi, jo, nebo jestli něco je. Ha, česka. Já mám úplně full invent. Jde po nás, nebo ne? Ne, nejde. OK, tak jdeme jak za Raiderem asi. Máme hoši. Gold botičky a jo, iron, a, iron legíny, jestli chceš, že můžuš. Ne, ne, iron okay, to. Pé, ultra hardcore, to. Já mám pak tolik kalhot potom. Já nemám zase čím střílet ani bouchat, prostě nic. Jo, mě nějaký týpek vyzvihl. No, to je ono, no. Prostě. Tady jsme byli, no, tak to druhá. A teď mám ještě věci, melouny mám a steak. Já mám úplně fakt hodně zbraní. Tady, počkej, oh, tady jsou nějaký dveře. Kde jste byli? Tady ne. Ukáž to. Já jdu obhlídnout dole. Tady, jo, zabil jsem... What the fuck? Já zabil nějakého týpka, mě zabili ty guardiani, nebo co to znamená. Guardian! A přijde sniperka. To je dobrý, to potřebuji, já mám zrovna toho mám... Ty. Ještě, jak se jmenuje. A další čistka. Okay. Mám banknote. To je jakože prostě brní prachy, nevaj. Nějakej 100 doláčů mi to dalo, tak jdem. Tak jo, jdem nějak za Raiderem. Jdem za Raiderem, pojď. Mhm, tam najít teďka, jo, tam. Hej, my jsme šli tudy, ne? Mhm, jo, zase, jo, tu jsme to břesku překročili. Jo, tak tam, asi, rovnou ještě. Ježišmarja, to jsem nechtěl. Co? Ok, jsem slyšel rány. To jsem byl já, že jo? Já jsem si nakoupil, hoši. Dobře. Nice. Mám 5 dolarů. Já jsem jdu set, ty krás. A kde jsem to zase sebral, ty? Já fakt nechápu, kde se to má hrabe. Buď někoho, že zabiješ. Hele, ještě tady máš věci. Já nechci jít ke spawnu. Já vám vůbec nevím, kde jste. Oh. Sniperku se dám tady. To reloadnout nějak. Já to budu čekat. Wow. Wow. Žeš, já nevím, sakra, tak. Otevři se. A! Tady máš wooden sword, že? Já mám 2 assaultky, tak jestli chceš jednu. Já mám tolik assaultek. Dobře. Zraní, no. Tak umrč, tak dobrý. Tak jdem. Co chceme dělat potom už? Dám nějak Raider potom toho. Raider vydáme všechny úplně.
No, to doufám, že mi jako dáte. No, dáme samozřejmě, pojď. Pojď rychle, my jsme tady, tak pojď normálně vylez a běž jakoby doleva, my tam nechceme jít, ale co se, to už to tam přijde má. Bum, bum, bum. No, má jak vylezu, tak mám jít doleva, jo? Jo, jo. Doufám, že mě navigujete správně. No, jdu doleva, jdu furt rovně. Tam jdu, počkej, počkej, stůj, stůj. Jo, jo, tady. Tady, pojď, pojď, pojď. Aha. Jo, chytej. Tady ti dám tohle. Já potřebuji spíš jídlo, no, jo, díky. Já papám zrovna melouny, tak jako, viď. Že by konečně po tom chaotickém začátku by to bylo nějaký uklidnění už? Možná. Ježiš Maria! WTF? Odkuď? Odkuď? Já se tak bojím. Mě někdo hodil asi granát pod nohy, nebo já nevím. Já to viděl, what the fuck? Nás no, odpálil Alex Akbar. No, asi raketometr, nebo já fakt nevím. C4 tam přibě. Co to dělá Alex Akbar? To nějaký Jango Fett, ne? Co, nějaký feťák, nebo no. Feťák. Kámo, rychle, pojďte tam dolů. Teď jsem schovaný, rychle. Zrovna jsem jenom dořekl, že po tom chaotickém začátku by to mohl být normální a trošku jsem to zařekl. Méně věci jsou pryč. Pojďte sem rychle, a on to všechno sebral, že jo? Nás odpálil Allah Akbar. A počkej, něco tady ještě máme, že tohleto, jo, vendory, čau, jsme socky. Tohleto. A vemte si tohleto, to mám díky navíc. Díky, mám troje kaloty. Tu brokovnici si vemte. Kuj chudák. A tady máš ještě Nero pro tebe. Jo, misku, na to můžeš vykakat. Tak dík, no. Ještě drej. Oh, a ještě mám brokovnici jednu. Dobrý. A golden helmet mám, nice. Tak jo, dobrý, tak jo. Kam jdem? Ty, zase jaký super, jo. Ježiš, ne, on se rozbit. Ne, jel jsem zase. Ne. Kámo, mír. Já ho zabiju, ne. Ne, utíkejte. Pěšte někam. Já zabil. To že jsi zabil. Ty silnej. Rychle zpátky dovnitř. Jdu se vybavit. Proč slyším ty čuníky? No, zavři no. Ty čuníci, no. Počkej, chain tohoto beru, bacha, bacha, bacha. Co? Jdou semka lidi, lítaj. Já tě je křič. Ježišmarja. Ježišmarja za ty druidi. Kosto. Vypadni, rukou já udělám přes zadek, já ho plácám. No, proč jsem já jednou netrefil? Jo, trefil. Fakt? Mně přišlo, že jsi do nich střílel a že jsi vyhnal. Mhm, balíček. Jsi mi vyhnal. Ale jsem nepořád nikde. Tady tohle to si vemte všechno, tady jo, stone sword, tak kde máte wooden sword? Bacha, oj, tady jsou zase! Jde po nich s tím swordem! Jdem po nich, pojď, počkej! Jdem po nich, pojď, pojď! Rychle! Jedu po nich, za náma! Za náma! Ten je náš. Ježišmarja, pomozte mi! Mám ho! Ještě čvíci, nebo co to je? Ježiš, čvíci! Jsem tam hoši. Mám kalhoty. A po mně nikdo nejde. Jo, tak jsou, ne! I need help, já jim otevřu. Ne! Já jim prostě otevřel. Jsem na věci. Čekaj to na mě. Počkej, zavřem. Už běží. Já myslím, že tam nejsou už jako... Ok, už běžím. Oni jsou tady. Nevyšlo. Mám tvůj chleba, Nero. Díky, už tam běžím. A ti tady a... naházím věci přímo jak přijdeš, tak tady budeš mít věci. Ne, on jde po mně někdo. Pojď rychle, to naházím návštěvu. Tam je druhá návštěva. Počkej, nějaká shotgunka ještě, cože to? Zdravím. Hodil jsem ti ty věci. Nero, na, vemte si tohle ty věci. Díky. Já chci meč, prosím, dej mi meč. Tady máš. A počkej, Nero, Nero. Můžeš vidět, protože byl český dřevěný. Nero, vem si to. Díky. Ježiš. Můžete mi říct, proč mám nějaký dřevěný šický meč s nějakým provázkem? Kosti, stezka prostě. Stezka! Díky, no. Jo, nemáš. Tak jdem. Jdem na to, nevím. Počkej, já se ještě najím. A hlavně nevidím v tom tech-checku vždycky, co mám nebojím se vás. Počkej, já mám neutral pod, já už nejsem dark. What? Pojďte tudy. Jdeme tam, rejdovi nás. To není fair, já jsem chtěl být dark. Ale tady jsou kytičky. Tady jsou ty si asi nevezmeme, ok. Pořádný květináč. Tam někdo je, nějaký agent. Cigánská férovka. Ježiš, to není výhodný. A už pryč. Dobrý. Šel bych někam. Tady bude určitě něco. Tam dovnitř, no. Tam je čestka, ale jde dovnitř, pojďte. Ok, teď to bude. Tam je čestka, hele. Tady je čestka, ou. Change chest plate. Nice. Polívka, pisto, amo. Polívka, pisto, amo. Tady česka taky, a mám chleba. Ouu, shotgunku za to, nes. Mám nějaký zbraně. Škoda těch stejků, jo.
Tak, tady, otevři se. Tak, kdo vidí, jak čestka. Ou, oh, dřevěný meč pro Rydra. Já mám právě. No, se hodil. Já mít double, víš co. Jako v Quizcraftu. Jak v Quizcraftu, to tady je čestka tady. Ou, sniper ammo. Dobrý, pojď. Tady je ještě čestka. Shotgun ammo, nice. Ne, nevím jak jste na tom vy, ale já mám 0 peněz. Já mám 790. Já 947. Uuu, česká ještě. A furt samý sniperky dostávám, to. Já už víš, jak s nima můžeš střílet? Ne. Okej. Hele, ironový gatě mám. Kdo chce ironový gatě? Já mám chainový. Já mám taky chainový. Prosím, mám to někdo ironový. Rydra, je to ještě jeden dřevěný meč? Nic s tím dřevěným mečem už někdo. Nechci dřevěný. Ta je pro Rydra, hele. Jo. Tak díky, kdyby se mi jahno rozbil ten. Ještě nedozal. Tak díky. Jdem, pojďte. Jdem ven, já nevím jakou stranou. Nevím jak to tady je, jestli to je úplně přesně stejný, ale minulý jsme skončil u nějakého mostu. Ano, tak mohli bychom tam, počkej. Mohli bychom jít ten most. Tam, to je ono, ne. Tak jdeme. Já myslím, že jo. Možná. Lo, tam ten dešní. Jo, ty věže, no. Jo, to ano. To oni. Mhm. Kvále, jestli ještě někoho najdem, to. Puh. To mě jako trošku zabere. Ale pen nechápu vždycky, jak tam pen na začátku na tom spolu číhají, ne? A no. Prostě, pojď sem, je. Ty jsi já se ještě mrknu tady, hele. No, můžu ještě. Ukaž. Tady. Ukaž. O, jo. Jo. A máš teď čestka, hele. Okej. Okay. Oh, Riot Machine. Tady je taky čestka. Davaj. Oh! Co máš? Nevím, ale je to sexy. Koukejte. Já myslím, že... Rydre, tady máš, chytej. To si nějak srandu, to je diamond, ne? Iron. Aha, tak nic. Tak nic, no. Ale je to sexy. Já myslím, že... Diamond, on tak nic. Hele, tam je nějaký cápek, pojďte po něm. Nějaký necker, jdem na něj. Pojďte po něm, rychle. Střílejte všechno možný po něm, dělej. Kosím to. Dobre, rychle, počkej, už je tady. Juuu. Nice. Jo, ježiš, já zdruhej. Drejte dovnitř. Pojďte po mně. Já nevím, kam jste mi zdruhl, já jsem byl ještě v čestě. Jo, ty jsi byl v čestě, jasný. Nice. Dobrý. Šlište po štěště. Šlište po štěště. Šlište po štěště. A víte, co je docela špatný? No. Já jsem teďko že light side. Aha. A to jsem zrovna nechtěl. Já jsem dark side. Já chci být lightka. Já jsem dark side, no. Ježišmarja, ne, nechci být light. Já mám do banky ten, $43. Na čestka. Shotgunka a sniper ammo. Flashbang! Aha, dobře no. Melon! Ježišmarja! Nedopust tady nenápadně hodil flashbang a teď děláš jakože nic. Nebyl. Jak to funguje? Hej, já dostal slot machine! Já jsem dostal slot zase no. Jdu na tak to. Pojďte, jdeme otvírat, počkej. Case opening. To je hustý, mám, to se nevím. Bazuku nebo asautku? Asautku mám. Taky no. Jdu já na to, jo? Tak jo, no. Na to. No, ale nějaký shit, jo, koukej. Zalo tu samoprokovnice jak na začátku! Nice. Tak jo, jdeme teda... Kudy? Okay. Jdu zkusit. Ne, to není ono zrovna, to není ten most. Mm. A tak nevadí, viď? Já vím, že tady jakože toho tam mapa je strašně velká. Vím, že jsem tady nějak jednou jezdil a no, hodně toho je tady. A leather tunic fakt nepotřebuju to. Mám banknote? Taky mám banknote, no. Jo, kolik? Tak na to pravím ťukněte normálně, si dejte to do inventáře a ťukněte na to pravím. Dostate prostě prachy. Já mám 827, ještě, yeah. A počkej, jak... jo, už mi to přičetlo, nice. Kolik jsi měl Raidera? Tisícovku. Okay. A počkej, tady ještě čestka. Tady bude, jo, je tam. Ukaž, co se všude. Tady další vedle tebe dvě ještě. Pistol, ammo. Kde? Tam. Ty jsou double chesty, no. Oh.
A jo, double A jste to jakože normální. Mám granát nějaký. A když otevřeš tu druhou, tak tam máš jiný věci. To hustý. Aha, to byl vnitř. Proč je sniperka? Chain helma! Jo! Mám granát! Teď budu jako vy. Nebo... Já mám tak velkou, tak dobrou sniperku. Jako Ryder. Koukejte, jako vy budu mluvit, pojďte, dáme foto, foto. Dáme trio. Trio prostě, pak clone troop při takový, ne? Počkej, jdu. Jo, já s tím dřevěným mečem mám vytvořit. To je sniperka jako hustě. A já budu mít ten stone-ovej, abys neřekl. Tak, mám foto krásně. Pe, ještě, pořádně, takhle. Takhle pojď, pe, takhle. Ty kráso. Nice. Úplně nice. Tak jo. Já nevím, jak dlouho už natáčíme, tyjo. 25 minut, koukám. No, to. Tak to by možná asi začalo už dneska, tyjo. No, já nevím. Asi jo, mohli bychom pak nějak zkusit najít ten most a tam třeba začít u toho. Asi jo. No nic, tak my asi tady ukončíme dneska a doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak nezapomeňte samozřejmě dát like a že se pojďte na ostatní kanály, který máte v popise videa. A no, to by bylo asi tak nějak všechno. Tak jo, tak čus. Ahoj. Čau čau. Já jsem zrovna objevil banknout na $387, ty. Neměl 1000, ne?